Ahoj, já vás všichni vítám u nového videa. Dneska mám pro vás konečně video se svými oblíbenými štětci. Čekala jsem na jeden poslední štětec, abych vám to video mohla udělat. Já jsem nedávno udělala velkou čistku štětců a spoustu štětců jsem dala pryč. Nechala jsem si vážně štětce, které potřebuju a které vlastně mi pořád v tom mém používání nějak tak jako rotují. Takže rozdělila jsem tam vlastně štětce na obličej a štětce na oči a jako první se podíváme na štětce na obličej. Tak aby v tom byl aspoň trochu pořádek, tak začnu štětci na make-up a budu postupovat tak, jak se sama líčím. Takže jako první tady mám štětec na make-up a ten všechny štětce, které jsem kdy používala, jasně se seděl z trůnu, tady ten Bobbi Brown Full Coverage Face Brush. Já jsem o něm mluvila v oblíbencích za rok 2015, takže vám to video určitě dám do odkazu dolů. Ale tady to je nejjemnější štětec na make-up. A já jsem dřív hodně používala tady ten, což je Sephora Mineral Powder Brush. Já myslím, že ho teď jakoby přejmenovali a že už se možná i jmenuje Foundation. Ale oproti tomu je tady ten takový jemnější, má ty štětiny delší a ten make-up zapracuje xkrát líp do té pleti. A tady ten si schovávám jenom tak na dny, kdy tady ten je třeba špinavý a už fakt jako potřebuje vyčistit. A jestliže make-up vypadá dobře, tak pak vypadá všechno dobře. Takže tady to je rozhodně nejlepší štětec na make-up, který jsem vyzkoušela a můžu ho všem 10 doporučit. A já jsem měla hodně štětců Real Techniques, ale všechny jsem je nedávno dala ségře, aby z toho tak něco měla z toho mého youtubování a vlogování. A nechala jsem si jenom tady ten setting brush, což je úplně skvělý štětec na korektor pod očima, protože se krásně dostanete všude. A pokud nepoužívám Beauty Blender, tak používám určitě tenhle. A myslím si, že bych měla doporučit jeden štětec od Real Techniques, tak je to 100% tady ten. A strašně hezky se čistí a můžete ho použít i třeba na konturování. Prostě je to strašně dobrý multitasker a myslím si, že tady ten štětec je vážně super. Jelikož to s bronzerem moc nepřeháním, nebo se snažím nepřehánět, tak jsem si v poslední době strašně oblíbila tady ten Sephora Pro Stippling Brush, který je tady ten Duo Fiber a krásně s ním nanesete ten bronzer v takové lehké vrstvě, aby to nevypadalo nějak jako uměle. A funguje skvěle i třeba na pudr, když chcete jenom lehké zapudrování. Na tvářenku tady mám dva štětce, které oba neskutečně miluju. A jeden je Yachiyo od Narsu a druhým je Powder Brush od Bobbi Brown. Já nepoužívám na pudr, ale používám ho na tvářenku. A protože tvářenku většinou dávám spíš sem, než jenom tady, tak má ten štětec strašně hezký tvar. Ty štětiny jsou přírodní a je nádherný jemňoučký. Není tak jemný jako jeden, co vám tady budu ještě ukazovat, ale pořád krásně se s ním pracuje, ta tvářenka já ji většinou dávám jenom tady na takový ten úplně jako na tu nejvrchnější část a jak je ten štětec větší, tak tu tvářenku hezky rozetře potom sám. Takže buď to používám tady ten, anebo na ty víc pigmentované tvářenky používám tady ten Nars Yachiyo. Zase má hrozně hezký tvar, tady s tím se dá třeba i konturovat, stejně tak jako s tady tím Mizubake, který nepoužívám sice každý den, ale když konturuju, tak na to používám většinou jenom tady ten, protože s ním hezky vykonturujete ty lícní kosti a má takový strašně hezký tvar. Takže tady ty natvářenky a na konturování jsou rozhodně moji největší oblíbenci. No a teď vám ukážu svého úplně největšího miláčka, nejoblíbenějšího, kterého prostě miluju. Tady to je štětec od Wayna Gosse, jestli ho neznáte, tak je to vlastně make-up artist, který má svůj YouTube channel. Dám vám to všechno když tak dolů. A já jsem strašně chtěla nějaký z jeho štětců. A nakonec jsem vybrala tady ten číslo 2, který je sice úplně maličký a možná vám bude připadat, že je takový jako zbytečný štětec, ale já, protože mám suchý obličej, tak pudruju vlastně jenom pod očima a kolem nosu, a nebo třeba bradu. A na to je ten štětec úplně ideální. Je neskutečně jemný, ale neskutečně. I když mě kamarád přivezl z Ameriky, tak jsem prostě půl dne seděla a jenom jsem se s ním hladila obličej, ruce, všechno. Prostě ten štětec je úplně skvělý. Vlastně krásně s ním takhle dostanete pod ty oči a na všechny tady ty místa, kde já potřebuji pudrovat. Stejně tak se dá ale hrozně hezky použít na konturování, jak je maličký, tak se dá použít i na tvářenku, anebo na rozjasňovač, tady se dá prostě použít na strašně moc věcí. Ale pokud máte možnost a chcete investovat do dobrých štětců, tak určitě můžu tady ten všemi 10 doporučit. Ty štětce jsou vyráběné ručně v Japonsku, nejsou stříhané laserem, ale prostě
prostě potřebuji další. Na rozjasňovač tady mám trošku zvláštní štětec a to je tady ten Make Up Forever 108 Straight. A my jsem měl používat na make-up, ale mě na make-up prostě absolutně nevyhovuje, já takovéhle štětce moc jako nepoužívám. A používám ho na rozjasňovač, protože ten produkt nádherně nabere a je úplně ideální tady pro to místo, stejně tak tady nosní můžete vlastně jakoby rozjasnit. Rozhodně bych chtěla vyzkoušet nějaké další od Make Up Forever. Takže pokud máte třeba tip na nějaký štětec, který používáte vy, tak mi dejte určitě vědět. Na obličeji tady mám ještě 2 štětce, které nepočítám do těch svých každodenních štětců, které vám teď jakoby ukazuju. Ale jsou to štětce, které vím, že jako určitě, kterých se jakoby určitě nezbavím a sem tam jako vytáhnu. Jedním z nich je tady ten Zoeva Petit Stippling Brush, který používám na většinu svých krémových tvářenek, pokud nepoužívám prsty. A tím, jak je maličký, tak se s ním hrozně hezky pracuje. Neporuší nějak ten make-up, co máte pod tím, čehož jsem se třeba trochu bála, protože není tak jemný jako ten větší Sephora Stippling Brush. A druhým štětcem je tady ten malý kabuki z té prořady od Sephory, který používám, pokud potřebuju vážně zapudrovat celý obličej a nechce se mi používat něco takhle malého jako ten Wayne Goss. A zase je krásný, jemný. Je to syntetický štětec, ten Wayne Goss je přírodní. No a teď už rychle prolítneme štětce na oči. Těch tady mám jenom 6 a pro někoho to bude možná málo, pro někoho to bude hodně. Ale mě to naprosto stačí a tím, že stíny buď to tolik nenosím a když nosím, tak mám prostě štětce jenom na to, co potřebuju. Tak mi to vážně úplně se s tím krásně vystačím. Mám sice ještě nějaké jakoby náhradní, ale v poslední době jsem zjistila, že je vůbec nepoužívám. Takže tohle je vážně 6 štětců, se kterými bych si úplně naprosto vystačila bez problémů. První tady mám 2 štětce na nanášení stínu na víčko. Prvním z nich je tady ten štětec ze Sephory. Je to ta klasická řada, není to z té prořady. A je to All Over Shadow Brush. Ten štětec je nádherně jemňoučký, což mě docela překvapilo, protože pak mám třeba některé štětce od Zoevy a ty takhle jemné nejsou. Tady ten je skvělý na nanášení pudrových stínů na celé víčko, protože ten pigment hezky pojme a hezky ho na to víčko přesune. Takže tady ten určitě a na všechny moje krémové stíny, nebo takové ty třpitivé a hodně jako glitterové stíny používám tady ten. Tady ten prostě syntetický úplně no-name štětec, který byl v nějaké sadě snad v Marian nebo v nějakém časopise prostě. A ty ostatní štětce byly docela hrozné, ale tady ten prostě používám už asi 3 roky a pořád drží a všechny krémové nebo třpitivé stíny se s ním nanáší úplně skvěle. Takže vidíte, že nemusí se kupovat jenom drahé štětce, ale že se dá sehnat i takovýhle štětec a jenom záleží na vašich preferencích, co vám prostě bude vyhovovat. Myslím, že asi každý milovník kosmetiky má doma aspoň jeden blending brush. Já mám 3, které používám asi úplně nejčastěji. 221 Lux Soft Crease od Zoevy a 227 Soft Definer, který je hodně podobný 217 od MACu. Tady s tím se líp nanáší stíny na víčko. Tady ten už je vážně jenom takový ten jako doblenďovací stín anebo stín, kterým třeba hezky zvýrazníte ohyb oka, protože tady ten je takový jemnější a vážně na takovou tu už doblenďovací práci, kterou u mě zastává ještě tady ten, což je Bobbi Brown Eye Blender, který je úplně skvělý. Tady ten je skvělý na takovou tu finishovací, vážně už jako konečnou práci. Já s ním třeba občas i nanáším stíny, ale na to tak dobře nefunguje, skvěle funguje prostě takové to finální ztrácení těch stínů, tak na to je tady ten úplně skvělý. A poslední dobou už se ani nedokážu představit, že se bez něj nalíčím. No a úplně posledním štětcem, který tady dneska mám, je tady ten Zoeva 317 Wing Liner, který používám buď to na gelové linky, anebo ho používám na rty, protože se s ním strašně hezky dostanete do všech těch okrajů a hrozně hezky s ním pracuje a pracuje se mi s ním líp než s takovým tím klasickým úzkým štětcem na rty. A tady ten je prostě skvělý i na oči a je to takový multitasker, takže to je jediný štětec, který takhle jako používám na oči a na rty. Tak a to je všechno. Tady to jsou vlastně teda všechny moje oblíbené štětce, které používám denně a které můžu úplně s čistým svědomím doporučit. Rozhodně na oči, pokud nechcete tolik investovat a nemůžete si třeba dovolit štětce jako Bobbi Brown Eye Blender, já jsem ho třeba dostala a vím, že bych si sama i hodně dlouho rozmýšlela, než bych se ho koupila. Takže úplně to chápu a myslím si, že Zoeva je skvělý ekvivalent, pokud nemáte na tak drahé štětce, anebo třeba ty štětce na oči ze Sephora pro řady by měly být taky fajn. Takže určitě Zoevu můžu na oči doporučit. No a co se týče štětců na obličej,
tak z těch levnějších můžu jednoznačně doporučit Real Techniques, které mi vždycky vyhovovaly. A z těch dražších rozhodně Bobbi Brown a tady toho miláčka. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, určitě mi dolů do komentářů napište, jak ještě se třeba používáte vy, jestli si myslíte, že jich mám hodně, nebo jestli je to málo, kolik štětců třeba běžně používáte vy. A dejte videu like, anebo odběr, pokud jste tady poprvé, a já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj! To používám tady ten. A druhý je Powder Brush pro scalping.